Dobrý večer. Dobrý večer, vážení diváci. Co to děláš? Já si mnu ruce, protože dneska tady bude úplně luxusní boomer. A kdo to bude? Je to muzikant, i ty, co jim je třeba okolo 30, tak kolem mě budou muset hrát. Je skladatel, dirigent, nemá moc vlasů. A jeho jméno začíná na... O, je to Ota Baláš. Baláš, no jasný. A k tomu samozřejmě dneska přijde Suchánek, se kterým budeme hrát dneska Fall Guys, což je světový fenomén. A já si myslím, že dneska se mě domačká. Král všech mezerníků. Jdeme na to. Jo. A je to Bizár týdne. Roboti. Zase další Super roboti. Roboti. Co dělají dneska? Tak už teď je to bizár, jo? Ještě jsem nic neřekl, ale každopádně tu máme dalšího robota a tentokrát, jak si můžeš zase všimnout. Zase 3D animace. Ne, tohle je opět reálný robot, ale tohle se tak jako tolik nebojím jako těch Boston Dynamics tenkrát. Neexistuje robot, který by dokázal se zbalancovat na tuto. No, jak vidíš, tak existuje, ale tady ty takovýhle roboty jsme tady měli předtím. Podle mě ty mě to normálně kontinuálně mystifikuješ. Ne, tentokrát tady je robot, který je přemýšlí tak trošku jako jinak. A je nadnášený jakoby motorkama z lítajícího dronu, jakoby bezpilotního letadílka. Takže tohle je létající robot, ty jsi to ne, upgradeoval od minule, že to, ano, ty už ano. Jako mě nebudeš ohromovat jenom ne, robot. Já jsem to tam dal, protože když se podíváš, tak Leonardo, no, nebo Lex, jak se to sakra Leonardo jmenuje, Bort, má takový malý podpatečky, počkej, to tam zase za chviličku. Je to hipsterský tak, robot. On chodí tak na špičkách, víš, zlehinka našlapuje. Hele, to je robot, co vyžírá Leničku, toho bych v noci posílala do Leničky, protože chodí potichu. On ti levituje čokoládový dort přímo až k posteli. Jako mě reálně fakt uniká, jaký by mohl mít jako význam robot, který jako neumí robot pořádně ani chodit na jízdu. Protože já si myslím, že ten robot by měl prostě rovnou spíš lítat, než jako takhle. Ale asi to může mít nějaký využití, že třeba on bude stát a ušetří baterky v těch motorcích na to lítání. No minimálně ohromí nějakou robotici s těma svýma skills. Podpatka. A ty jsi opovážela odhadovat pohlaví tohohle robota? Ne. To se dneska už nesmí. Držit pohlaví robotů, to je teprve bizár. To je bizár. Dnešní pozvání přijal multitalentovaný hudebník a taky dle tetování na svém předloktí velký kreativec Ota Baláš. A to vítej. Jsi si všimla toho tetování, to si neřekla. Dobrý. No. Vysvětlíš nám ho? To je, no, já jsem vždycky pracoval tím způsobem, že jsem dostal nějakou zakázku nebo nějaký úkol a věděl jsem, že to mám mít hotový za měsíc. Mm-hmm. A protože jsem docela rychlej, tak jsem to nechával vždycky až na konec. No a to je to tetování. Creative proces je work beginning, aha, fuck off. Jakože se na to vyprdneš? Jakože se na to dělat, pak vyprdnu, se na to vyprdneš? Pak tady je začátek práce, práce s pláčem a deadline. Hele, a pamatuješ si třeba, jaký byly, když jsme v pořadu o hrách, jaký byly hry tenkrát? Ty hry, počítače nastoupily podle mě někde 94-5, tak nějak intenzivnější, kdy já jsem dělal Jesus Christ Superstar a každý den jsem dirigoval, každý den jsem měl ještě hudbu k reklamě, hrozně moc koncertů a tak, takže se to tak nakumuloval, že já jsem spal tak 4 hodiny. Jako. Mm-hmm. Že jsem přišel, od 7 do 9 jsem dirigoval, tam jsem zůstal v klubu do 11, přišel jsem domů ve 12, ve 12 jsem nastoupil dolů do studia na baráku, dodělal jsem tu věc, ve 4 jsem přišel k přítelkyni do postele. Tam už si to nech pro sebe, tam co tam se dělo. Tam jsem si to nechal pro sebe a do 5, zhruba od 5 do 9 jsem spal. Vždycky jsem si ukazoval 6, 7, 8, 9. A když to bylo 5 hodin, tak to bylo super. A to, takhle jsem žil třeba 15 let. Takže si neměl ani šanci zjistit. A vždycky na konci té práce jsem prostě si říkal, třeba já nevím, ve 4 ráno jsem říkal, tak dám nějakou kousek hru. A já jsem hrál takovýho toho prince, toho jak skákal. Tu chodičku takovou. Tu chodičku, no, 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 ten spadnul. A to mi prostě zabralo třeba i kolikrát hodinu nebo hodinu a půl, pak jsem si říkal, já musím jít spát. Ty jsi po celém tom to programu dělám? Šel ještě hrát hry. No právě, proč to dělám, když to je nesmysl, já si zabírám hrozně moc času, kdy mám spát a navíc mi to nebavilo moc. Takže jsem od toho jako... Na úkor spánku hrál něco, co tě nebavilo. No. Píše se o tobě, že máš vysoký IQ.
A tak trošku. My jsme ti tady připravili takovou logickou hru, kterou si zahrajete. Tak se přijde na to, že mám 90 teď, jo? Dobře, OK. 146 IQ jsem měl ve 22 a je mi 60, jo? Takže s tou logikou uvidíme, no. Protože Ota Baláš není zas až takovej gamer, tak jsme si řekli, že na něj půjdeme zlehka. První hru, kterou jsme si pro tebe připravili, jsme si přichystali takovou jako pomalejší, logickou, hádankovou. Prostě pro blbce já to nedám, že? Naopak, to nevadí, naopak, to nevadí. To je pro intelektuály. Jo, dobře, no, tak, to je, tak jo. Hele, já ti pustím první level, to se načte, no. To je jednoduchý. Mm-hmm. Tady v té hře máš za úkol vlastně jenom hejbat dvěma postavičkama, máš modrýho a červenýho. Hejbeš těma páčkama, to uvidíš. A musíš je vždycky dostat takový na správný místo, aby ses dostal dál. Ono se vždycky rozsvítí, je tam spousta vizuálních signálů, audio signálů, prostě, aby si věděl, že jo, to je ono. Nemusíš se vůbec toho bát. Dobře, no. No ale, takže máš tam modrýho, červenýho. Modrý je tady to, jo. Vyzkoušej si, který je který. No, vidíš, to je modrý. A kam by tak mohl jít modrý panáček, viď? To je první level samozřejmě výukový, jo, to ne, že bychom s tebe dělali blbce. Tak je to, tak se to je jako hotové. Pojďte za 15 sekund, rekordní čas, aha. Měli jsme rekord 16 normálně. Ano. Víš co, ona spousta tady těch her je o tom, že oni tě nechají trpět. Jo, a ten spadnul, ten blbec, ten druhý. No. Že vlastně ty musíš... Jo, ale, tak ty jsi muzikant, vidím, jo. No. Ty jsi muzikant a jak se naučíš hrát? Tím, že budeš nějakou dobu hrát blbě, že jo? Samozřejmě. Stejný, takže. Ale hraješ vlastně jako radši solo nebo v té kapele? Já solo nikdy nehraju, vždycky hraju radši v kapele. Jo. Ale už mi to strká. Víš, tak buď týmový hráč a s tím modrým na ten tady. Hele. No. A teď s tím letím a je to. No to. Čau. Kolik sekund do p***e? No minuta 11. To je blbě. Jsi stál znova nebo? Ne, dobrý, a jdeme dál. Teď se nemůžu dostat přes to červený, kam do toho to červený, to je tím prdě. Tím uhní tím modrým dolů. No právě. A teď tím červeným dojeď úplně nakonec, jo? No jo, ale já teďko nemůžu na to červený nastoupit. Může. Ne, teďko se ty hroty udělají ten, víš, ty můžeš projet tady dozadu. Ještě úplně tam na dozadu, no. A teď přijď tím modrým. No, hele. A? Můžu, jo. Teď můžeš, podle mě. Jo. A teď si najít tím červeným tady. No, prosím. Je to Rubiková kostka. Já jsem teda Rubikovou kostku nikdy nesložil. Já bych řekl, že tím tady musíš uspat jedno a tady musíš uspat druhý. Zkusím červeným tady to posunout. A nebo to jde posouvat. Aha, tak to musíš posouvat modrým. To je ono. Mm-hmm. Musíš nejdřív modrým posunout tady tu kostičku, abys to uspal. Ne. Ne, furt tam ten laser. Počkej, červený jde. Ale, aha, tady jsi na to přišel. Ne, myslím, no že tak to musíš se mě poradit, když tak se mnou. Teďka musíš nejdřív tím červeným tam bude. Já to vidím. Jo. No prosím. Bys to chtěl naučit, já tě to naučím, jo. No. Dělal bys. On nemůže skrz ten červený chodit, jo? Tak. Ale teď proti modrým a dohrál jsi. Kdyby si chtěl poradit, tak ti to řeknu, jak se to dělá. Jo, takhle. Jo? Dobrá práce. Ota Baláš je expert tak. Logických her. Viděli jste to tady, dva v televizi. Dva roky, vole, a jsem mistr světa. Přesně. Ty jako velký boomer budeš za pár dní slavit narozeniny. Co je boomer? To je člověk, který je nepolíbený technikou. Fakt? No? A ročník někdy po mně. Já jsem ročník 61. Jedna, která ti řeknu, že 9. listopadu 2021 mám v O2 Univerzum koncert k mým 60. Mm-hmm. A že tam bude Vojta Dyk, Matěj Rupert, Eva Burešová, Tereza Kopáčková, Střijavka, Pavlíček, Dragoun, orchestr obrovský, Mira Chyška, Imrich Tango, Nová Růže Vilemčok, BSP. Prostě všechny, co jsem kdy potkal. To bude třídenní program, ne, tohleto? Dvouhodinový program. Už jsme měli teď zkoušku a bude to úžasný. Jako. Pro Otu tady máme samozřejmě taky přichystaný simulátor Assetto Corsa, ve kterém si zajedeme okruh Brands Edge. Koukám, že to je nějaký Mercedes, podle mě to je nějaký AMG podle volantu. To je ta Andačka, AMG. A čím jezdíš ty? Já mám Ameriku. Ty máš fakt Ameriku? Já mám toho... Bujka.
Takže já jsem na takový jakoby pomalejší jízdy, ale pak mám Jeepa ještě, no a já mám ty americký a anglický auta rád. Tyhle, teď už jedeš 2 kila, no, tak a je, teď už jedeš na ostro. Tak pojďme. Pojďme, tvoje nejlepší kolo. No a to je v prd, vole, jdeš na ostro, vole. No, ty vole, tak to je. OK, aj. Tak to první kolo třeba nebude tvoje nejlepší. Teď jsi mě normálně... Ty jsi jel normálně 200, já jsem si říkal, no, protože docela vítěl, ty jsi mě hecoval, vole. Já tě nehecoval, já tě jenom informoval, tak jsem... Pojď prejít. Doufám, že až přijde suchá řípa, vole, že mě nepředjede, vole. Já si myslím, že on zajede tak 1.30. Ne, on tak on závodil, že jo, to je prostě normálně, jako kdyby suchá řípa měl hrát na piano, ty vole, to je to samý, ty vole. Tak jo, hele, první kolo se úplně nepovedlo ještě má další dvě. Aha, dobře, tak jedu, jo. Není třeba mít strach, hele. Tohle to kolo, hele. Teď, kolik jsem měl teda? To tady zvlít, jo, minule, takže to je teď na to mysli. Jo, to jsem skoro zabrzdil, ty vole, ono to brzdí jako krát, ty vole, ty Mercedesy, to je já prostě potřebuji nějakého Mustanga, vole, nebo... Tak, ostrá pravotočivá, krásně, krásně. Víš, on se to zdá, že skoro nejdeš, ale on furt jdeš, ty vole, rychle, jak bába na parkovišti, že jo? Přesně. Tak, tady mám bacha na ty hloučky, oni ti zkoušejí podávat pití, no, fakt jo, fakt tam. Tohle je zatím dobrý. Ajajaj, pozor, ty vole, tohle mi nedělej, ty vole. Ježišmarja, tam to, když to klouže, vole, bacha, saritka, vole. Ty jsi... A ty jsi tam mířil, vi? Já jsem schválně, vole. Tak počkej, teď nemůžu, až musím se otočit, jo? Řídíš dodávku občas, když takhle jedete třeba? Jo. Vypadá to, jak když jedu s dodávkou, jo? No, cítíš tam určitý chápu. Jako náznaky. Jsou tam náznaky dodávky, ty vole. Ale zůstaň na tom. Já vím, posto. Měl bych jet po silnici, vole. Tak já vím, že jsi říkal, že máš Jeepa, jo, ale... No, ale teď už nenabourám, teď už nenabourám. Teď máš finish, teď už na to dupni, jenom nevylítnout do toho tady doleva a pojďme, cílová rovinka. A brand the champion. Co? Ota Baláš. Kolik? 1.52 je tvůj nejlepší čas. A tak je to pod, ty vole, 2. No, je tak. To pod 2. No. Dobrá práce. Ty vole, ty neumíš trefit. Dobrý. Řekni mi, v čem to sedíme? Sedíme v ještěrce plynový, která vlastně na sobě má zachycenýho velkýho mechanického lva z plechu a z různých trubek, který vlastně byl vytvořený pro Expo v Dubaji roku 2020, který se nekonal, kde měl reprezentovat Českou republiku a snad teda bude reprezentovat v roce 2021. Ahoj Ivet, já musím říct, že tohle je jednoznačně můj nejoblíbenější stánek. Zeptám se, jakým způsobem vůbec vznikla tady ta idea tisknout čokoládu, protože to asi není úplně jednoduchý na výrobu. Ahoj Karolíno, moc děkujeme, jsem ráda, že se ti to líbí. A jak vlastně vznikl ten nápad, je to takový náš rodinný projekt. Můj muž pracoval s 3D tiskárnama, hodně ho to zajímalo a dostali jsme se před několika lety k prototypu v zahraničí, takže on se rozhodl, že to vlastně celé postaví a začneme tisknout z čokolády. Jak dlouho to trvá, protože já většinou zapomínám na vánoční dárky, že takhle bych sfoukla celou rodinu. No tak to určitě, to by se ti podařilo. Ten tisk té oplatky trvá v řádech minut a stalo se nám, že opravdu na akcích si lidé tiskli. Třeba přišla maminka, řekla, já jsem zapomněla, že můj syn má dneska svátek a vytiskli jsme jí oplatku pro synka a ona přišla večer vlastně domů ještě s originálním dárkem, takže tohle to všechno se dá. A v podstatě potom z těch eventů to pomalu přišlo k tomu, že jsme začali dělat marketingové dárky, takže marketingová podpora, prodej. Samozřejmě takové nejoblíbenější období je teďka, začne v září a to jsou vánoční dárky pro klienty, takže máme tady PFka, děláme z tabulek čokolády, z oplatků, v podstatě my můžeme tisknout na cokoliv. Tiskneme 4 druhy čokolád, tmavou, která je hořkomléčná, potom bílou, ruby a karamelovou. No a pak přišel covid, který nás zasáhnul všechny samozřejmě jako spoustu lidí, protože eventy skončily. My máme ještě chladící auto v rodinné firmě, kterým jezdí můj muž, vozí cateringové akce, které taky skončily, takže nám vlastně zůstala čokotiskárna, ale bohužel ani na eventy, ani dárky jsme tisknout nemohli a tak jsme se pustili do cukrárenství. No tak já se asi vzdálím, protože já na to začínám mít strašnou chuť. Děkuji moc. Ty
Děkujeme. Dámy a pánové, opět vás vítám u segmentu Boomer Gaming s Michalem Suchánkem. Dneska tady budeme hrát velmi populární hru Fall Guys. Ahoj Michale. Ahoj, dobrý den. Pamatuješ si Takešiho hrad? No, myslím, že to bylo... Už je to dlouho a že to bylo takový, že tam skákali do bahna? Nebo... No, taková bizární japonská show, no, tam běhali těma překážkami a tratěma, no, no, šlo tam 500 Japonců a na konci jeden stejně většinou ani nevyhrál, protože jim prostě... Spousta lidí tam zranila, že jo, a tak dále. No, potom byly různý jako varianty, česká byla nějaká, ty vole, hry bez hranic, co si pamatuješ, ne? No, jasně, ale tak... Podobný trošku, no. Myslím, že Takešiho hrad byl ostřejší, jako. Tak bych řekl. Dnešní hra se ti určitě bude líbit, protože vyloženě taková jako animovaná, kreslená, to ty máš rád. No, ale, no, no, ale, no. Hele, tato hra minulý rok byla prakticky úplně největším hitem. Úplně nějaký neznámý studio prostě udělalo tady tu hru, která je takový jako Takešiho hrad. Hraješ tam za takovýhle malýho který vlastně jenom skáče a může chytat ostatní a musíš probíhat různý tratě, skákat přes různý překážky a musíš se dostat do cíle. To je celý, je to úplně jednoduchý. Prostě jenom běžíš rovně a nesmíš spadnout. Ale ty ukážeš, jak se to hraje jenom rychle. Ale tady tím chodíš, tady opáčkou. No. Tady tím skáčeš a potom můžeš ještě chytat ostatní, ale to se vykašlem, nebudem hrát špinavě pro začátek. Chápeš to, ne? Máš prostě tráť, musíš se dostat tam do toho červeného. A ty seš ten růžovej s těma žlutýma trenkama. No, takže takhle, ať to ukážu, no, takhle doma chodíš, jo, víš, kde seš? Jo. A skáčeš. Skáčeš. Tady to klouže třeba, tam musíš prostě proskočit tím debil kruhem. Jo, tak jsem spadnul dolů a ono mi to hodí zpátky na začátek. Ještě když seš, že... No, to je jedno, chtěl jsem pak. Jo, a ty ještě ty, tam máš ještě stříbrný a zlatý kruh, jo, ale tím tě nechci stresovat. Prostě skoč do toho co největšího, já bych chtěl. Hop, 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 no a tak tam zase ne. Já se nedivím, že už to bylo 30 hodin, že za chvilku mě začne srát, že jsem neproskočil ten první kruh. Hele, tahle ta hra je jako fakt obrovský fenomén. Jo, ono se to točí, to jsem zjistil až teď. A se to celý takhle jako potáčí. Jo, já jsem vždycky běžel. Hele, teď ta velká, počkej, trošku nal dobil, hop, no prosím, 2 z 15. A teď se vymalu tady, ale že jo. No, tak jsem to tady to je jednoduchý, tady to přesně bylo v tom Takešiho hradu. Tam se takhle zvedají takový písty a ty to musíš přeskakovat a tam na konci je finish. A jsou tam díry, které musíš skoučit. A můžeš běžet za ostatníma, úplně uvidíš kam máš jít, je to jednoduchý. Pojď ty vole, za tvoje nějaký nadržený ananas, 2 slepice, no, tak to musíš přeskočit, tak. Tam ale přijdu. Rozdíval, jak se nedá zrychlit ten pen. Tak, modrý kokrhán, jako za ty vole. Tak. Tady máš přidanou překážku. Zase jen, jsi vepředu pořád, jsi mezi prvníma, jako 20, jo. Hop, tak, no, prostě. Tak, a teď bacha, dole je jump, jo, musíš to přeskočit celý. Tak, ty vole, tak jsi měl skočit tu šipku. Pojď, jo, běž tady na to, to spadne. Teď, ty vole, no prosím. Ty vole, byl z 9. z 16. No, jako. Nemáš to dobrý pocit, Andrušku? A jo, mám. To je znova ta samá mapa, no tak aspoň už víš, co máš dělat. Jsi druhej, ty vole, podívej se, jsi druhej skoro. Spadnu do týdě. Jo, tady doprostřed skákej. Jo, ty vole, on tam bude první. Oh, Suchánek je první v druhém kole, cože? Neuvěřitelný hráč, neuvěřitelný. Ale že bych se radoval zrovna, že mám talent na tuhle tu hru. Jak měl talenty třeba malovat drahý obrazy. A ty jsi to vyhrál? Ale. No, máš tam novou mapu, jo? A tahle je teda trošku brutálnější. Tady už se točí nějaký čepele a takové věci. A nesmíš spadnout do těch děr, tam dole. Tak. Tak to přesně byla ta díra, který se nevinul. Jak už jsou všichni pryč, tak mě to jako přestalo bavit. No, a ty je doběhneš jako? Když půjdeš dál. No, vidíš, já další překážka, a teď se to tady otáčí. Takže musíš se pejte hýbat těm růžovým těm. Dobrý. No, doprava. Ty vole, jsi tam, pojď, hele, ještě pořád máš šanci, skoč. Já nevím, co tam je. Dobře, ty vole. Dobrýho flopa, no, a teď tady je ten velký válec, jo, velký válec, počkej se. Když je ten válec nahoře, tak musíš tam projít. Ty
si myslí, že to dělám schválně. Ale můžeš. Páseš víře. No víš, co mi to připomnělo? Teďko je hrozně populární takový seriál, korejský, jestli se napadl. Jmenuje se to Hra na Olihe, neslyšel jsi o tom? Jo, na tom Netflixu. Na Netflixu, no. A to je něco jako Takešiho Hrad, akorát je to takový to, jako, že Takešiho Hrad s tou pistolí, že tam jako když prohraješ, tak umřeš, no. Tady. Ty vole, přímo na ty díry. První mazole, vy? Prosím, by virtuální sportovec, no, round over. Je, ty vole, mám tyhle, ten, to špiní, já nebo mám modrou. Ne, to je normálně puchyř, ty vole. Dost, stačí to. Zase zítra, stačilo hodinu. Tak jo, ale si neodemknu nic. Pro tu baláže jsme si samozřejmě taky připravili nějakou tu chytrou hračku, i když o tom, jak je chytrá ta, co tady mám pod stolem, asi bychom mohli polemizovat. O to, ty jsi říkal, že doma občas zažíváš nějaký Minecraft, viď? No, slyším od dítěte, jak poslouchá nějakého youtubera, který hraje Minecraft a on se to učí, samozřejmě. A pak ho hraje, samozřejmě, on ho taky umí hrát. Tak jo. Já mám hrát Minecraft. Co to je? Co to je? No to je z Minecraftu něco. Ty jsi to hned poznal? No tak samozřejmě tu grafiku, já se mu tam chvilku dívám, nebo viděl jsem to asi třikrát, ale on tam něco řeší, že jo? On tam někde s někým bojuje, chodí někam, něco proti němu vyvstává. No a? No co to je tohleto? Tohle? To nevím, ale je to nějaká jako grafika z Minecraftu. To je nějaká postava z Minecraftu? Jo, tohle to jsi uhádl velmi správně, je to takzvaný creeper, což je takový monstrum, který creeper, v tom Minecraftu... Creeper, já jsem ti chtěl říct creeper monstrum. No, a ten creeper vždycky, no. Ten, když ti někam přijde, tak on vybouchne. Takže jo, ti zničí všechno, co jsi postavil, takže to je docela jako... Tohle ten největší to? V týře. Bouchne to? Bouchne to. Teďko? Nevím. Já myslím, že to je taková legrace. Jo, on vybouch. To je ten zvuk. Teď vybouch. Aha. Tak to jo. O to já jsem slyšel, že ty jsi docela velký fanda tenisu. Ano, hraju asi 30 let amatérsky. Něco už bys uměl. Amatérsky. Amatérsky. My tady máme připravený tenis na konzoli Nintendo Wii, což je konzole, kterou ovládáš pohybem, takže vlastně doopravdy hraješ, jo? Ano. Je to možná lehce infantilní, doufám, že tě to neurazí, ale zahrajeme si proti sobě, když nic nebudeš namítat. Namíř si na svého modrýho kluka. Čím? A zmáčkneš A, jo? Ty vole, hele, kam mi to jede? No, hrajem. Počkej, máš podání? Pojď. Já mám podání. Tady, a ty vole, jsem rozvázal kanička, pojď. Ne, no, jsi pomalu. Ale a teď je to vidět replay. Víš to, že jsi zakopal? Ne, nevzí, letí míček, se musíš to trefit sem. Ty jo, jasně, no. Tak teď servíreš ty? Podávám já, jo. Jo, ukáž. Tady máš. Nazdár. Ty vole, out. Out, jo. A myslel ten tvůj, že se toho dotknul. Tak teď podáváš ty. No, tady máš. Vole. Tady máš! Nezdár, vole. A tady to máš. Ty vole, to je výměna, panečku. Ty vole, to out, dobrý. To je kousek, jako. Dobrá, ale to má pěkná výměna. Ale... Možná je třeba bývoko, ty vole. Je třeba bývoko, počkej, hele. Kam to jde? No jo, to je takhle. Mimochodem, víš, proč je tady ten... Aby mi to nevypadalo. No. Kolik bys si tak tipnul, že se zničilo televizí u téhle hry? Nevím. Miliony. Tak pojď. Kdo servíru? Já. Ty. Já ta se moc brzo má. Ty vole, pozdě. Pozdě, no. Jsem chtěl tím jako nadlouho, víš? Mm. Ne, musíš jít do kole, musíš jít ze spoda. Jo, spodem. Mm. Dobře, příště. Tak, ale pojď. No. Nazdar, vole. Ty vole, tak to bylo teda podání fakt. Já jsem zde už... Začíná trošku přitvrzovat. No. Tam nevěděla vůbec. Viděl jsem úplně ohnivej míček. No. Já jenom rozmazanou čmouhu. Tak se rýbuješ. Tady máš. Pojď. Ha. To nás rychlo, počkej, vrátil, to je nějaký jiný level, ty vole. Jsi vrátil, mi se tady povolil kryt na baterii, tak já si to pevně chytnu, ať tady něco zničím. Ty vole, no, tak to jsi poslal někam tamhle do řík. Poslal jsem to, já jsem tam mám přítelkyni, ty vole, jsem to poslal. Má to mám míčku, vej, tak. Už si ho strčila do kapsy a jdeš jdu. Match point. Dobrý, tak jdeme, pojď. Tenisový loket. Match point. Tak já ti ho podám teď trošku jako
decentně, jo. Na autu. No. Team wins. Ale dobrá hra, dobrá hra. A to je pro dnešek úplně všechno, vážení diváci. Moc děkujeme, že jste na nás koukali. Budeme rádi, když nás budete sledovat na sociálních sítích jako Instagram nebo Facebook. A pokud vás zajímá e-sport, tak nezapomeňte zítra tuhle dobu koukat, protože tady budeme vysílat Cool e-sport. Čau. Mějte se.